jestli udělám slovo. Jo. Když se stane na bobečku, tak co tohle je? Poznáš, co tam je napíšený? CDčka? Ano, CDčka jsou to, no vidíš, jak se šikovný. Dá se poslouchat? Ne, to se teďka nedá poslouchat, je to tam navěšený. Výstava výtvarných haptických prací má svůj původ v roce 2013, kdy vznikla první výstava Doteky 1. Ta naše aktuální výstava Doteky 2 na tuto výstavu navazuje a vytvořili ji děti ze základní umělecké školy Uherské Hradiště. Abych byl přesný, bylo to 70 žáků ze tříd Radmily Doskočilové a jejich kolegyň. A ta výstava, vlastně její myšlenka je o tom, aby se žáci základní umělecké školy dokázali vžít do pocitů lidí se zrakovým postižením nebo nevidomí. A vedle je druhá kytka, si můžeš prohlídnout. Tady. Jo, tady je kytička, jo? Tady má střed a z toho středu jdou lístečky. Spočítáš, kolik je tam těch lístečků? Zkusíš to? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Já jsem myslela tady, ne, ne. No, tady. Tady, když se opřeš, tady jeden lísteček, dva, tři, čtyři. No. Pět, šest, sedm. A pro ten účel taky na výstavě spolupracovala paní Miroslava Kneslová, což je paní učitelka hudebního oboru. Nevidomá paní učitelka, která vlastně konzultovala všechny ty práce a pomáhala dětem pochopit pocity nevidomých. Přemýšleli o tom, co v tom běžném životě dělá nevidomým problém, jaké čekají nástrahy při chůzi po městě a tak dále. Vlastně každý z těch objektů zkouší to téma uchopit z různého úhlu, používá různé techniky, různé materiály a je to taková vlastně databáze informací, pokus, jak to téma zpracovat i pro další školy. Já teď bych si dovolil říct, že ta výstava je součástí příprav a bude pak i součástí projektu Podpora uměleckého vzdělávání pro rovné příležitosti a je spolufinancován Evropskou unií. To, co sahá Markétka, je list z hortenzie. Tady je list z rybízu. Rybíz máme doma. No vidíš. Tak a já teďka posunu. Teď bych vám ukázal jednu z těch prací, které vytvářela nevidomá výtvarnice Kateřina Rotůská. Jedná se o princeznu na hrášku. Tam je taková zajímavá kuličce. Můžete využít keramickou kuličku. Je tam korunka. A už ji máš tady. Tak ještě jedno. A už tam doběhla další. Dvě. No, protože Domčej taky poslal. Poslední. Je to mezi, že ten papáří udělali takhle. Co? Je to mezi, že nám udělali takhle. To je jak tobogán. Pak tady máme nad tou výtvarnou prací je plošná výtvarná práce Podmořský svět, kterou vytvářeli žáci školy Jaroslava Ješka. A je to práce teda dětí ze třídy Heleny Fischerové, která vznikla právě pro tuto výstavu. My jsme teda dělali tam ten podmořský svět. My se snažili, aby to bylo vlastně hmatatelný. Že už jsme dělali víc takových obrázků. Ale ono je jako těžký se představit. Že my si stejně nedokážeme představit, jak to děti vnímají. A už se zase vrátila do tady. A tak se najdi jiný. Myslím jenom mističku, ale jestli to tam. No, no, no. To se má co udělat špatně. Pojď do mě.
A že... Vy obličeje, ne? Tu paní. Tam nasypete ten hrášek, aby se jí špatně spalo. To by byla celá rozlámaná. Tak a to už je plno. No výborně. To bylo vtipný.